Oh, počkat, mám nějak jinak. Wait. Tak. Bank. Počkat. Jo, už by to mohlo jít. Snad, počkej, já se ještě podívám na YouTube. Čau Felixi. Čau. Počkej, já se tady dám ještě na YouTube, ne? Svůj kanál, bych viděl, kolik je tam lajků třeba, nebo takhle. JSP se může mít na to. Takže já vás vítám u tohohle streamu, jestli teda někdo přišel. A jako je to stream třeba tak po 5 měsících, dlouho jsem nestreamoval a chtěl bych to zase rozjet, ale jako... No prostě chtěl bych to rozjet, no ale... No, já nevím. Tak, už mám tady chat. Snad to pojede nějak mé plynule. Třeba můžeme jít, 1v1 bychom mohli jít. Jako rozkouřit. Jde to docela dobře, si myslím. Či mám docela lagy. Dáme to na 8. Jo, vidíme toho týpka. Čau, good luck, kámo, good luck. Nejvíc good luck. Když tak pište, jestli to jede dobře ten stream. Protože já doufám, že jo. To je docela nátej. Čau Pikachu. Fuck. Kámo, nenahýluj se. Tak aspoň mě nech. Jede to good, jenom občas se to zasekne, OK. Dík za info. Fuck. Nejsem vůbec rozehraná, teďka jsem to právě zapnul. Jo, když tak byl bych rád za každý sdílení, prosím. Jsem mrtvý, jsem dead. Tu půjdu do Skywarsy. Čekaj, udělám ještě jednu takovou věc a nazdím to na Instagram, protože prostě jo. Fakt to nazdím pe všem, aby se na to aspoň někdo podíval, protože sice mám jako hodně odběratelů, teda jakože mám hodně odběratelů, ale není tady skoro nikdo aktivní, že jo, takže ještě docela naprd. Pošlu to všem, který znám. To bude možná chvilku trvat. Tak. Teďka nevidím chat, takže vám nemůžu teďka odpovídat, počkejte. Tak. Už v pohodě, bez záseku, OK, dík. Ok, až se na to podívám. Má to docela dobrý obraz, je to dobrý. Tak. Jo, může mít hrát. Jsem na jedničkách vlastně. Tak. Just the Hyper Beast, OK.
Sorry kámo, já jsem... Potřebuji se na někoho rozehrát. Kámo, neštvi, kámo, neštvi. Vůbec neskoušej. Kámo, to nemá cenu, tě zabiju prostě. Jsi špatný. Nice. Co, WTF, borec? No, že jsem zadal, no. Fuck. Počkej, on ne, se dohýloval. Teleport. Kámo, hej, už třeba umři. Kámo, umři, prosím. Nebo už tam žádný ty. Kámo, já mu řeknu, že streamu, aby se šel podívat. Lol. Lol. Kámo, napadá reklama, no. Co se dá dělat? Bank. Čau. Shit. Ty vole, pojď sem, kámo, hej, nezdržuj, prosím. Pojď sem. Easy. Co jsem to zandal, kámo, nejvíc. Lol, 4 lidi, nice, kámo, 3 lajky, hej, díky moc, díky. Co si tam mohl dát, třeba tady tohle, ok, nice. Kámo, hej, teď to nejvíc vyhraju třeba, si myslím, teda doufám. Havaj, to ani nevím, co je to za mapu. Tak pište nějaké otázky, nazdějte to prosím všem, koho znáte. Klidně možná, když tomu dojde, tak možná budu i streamovat jakože častěji a takhle. Protože mě to fakt baví. Brr. Dobře. Dík. Čau kámo, jak se máš? Umři. Díky. Kámo, umři. Ne, nechoď do vodu, díky. Kámo, díky za tvoje věci, třeba mega na ty věci. Tohle je lepší. Oh shit, tak tady tohle si beru, kámo, nejvíc. Si zažeru, tady tohle. Ty vole, kámo, jdu ho třeba zbít nejvíc úplně, kámo, nemá šanci vůbec proti mě. Yes, jsi mrtvej, kámo. GG. Díky bracho za věci. Kámo, nechoď dozad. Nechoď dozad. Ne! Tak nic no. Hej, prosím. Pojďte hájit všichni na stream. Prosím. Hej, fakt pojďte. Hej, když to teďka nejvíc nasdílíte, tak já... Když tady tenhle stream, budu vidět, že jako to někoho aspoň baví, hej, tak budu třeba streamovat každodenně. No každodenně to asi ne, ale třeba každý třeba druhý den nebo každý den třeba i klidně, když fakt to hodně nasdílíte. Ale teďka bez srandy, ale. Čau, ty vkruti dozad.
Nevím, proč před ním utíká. Kámo, hej. Co děláš, co děláš, co děláš? Co děláš, co děláš? Ty jsi ho vyžral. Vyžrouté, vole. Mám dvojky, vole. Já jsem měl ani jednou hitnout. Pojď! Shit. No, tak zabili jsme se navzájem, no, tak co mám dělat? Snad mě dobře slyšíte. Jo. Snad mě slyšíte dobře. Hej, prosím, fakt to nazdívejte. Fakt budu být za to strašně moc rád. Ukáž, třeba tady. Hej, plus hype, všichni na stream, pojďte. Jako, moc vás tady není, jako abych řekl pravdu, ale to je jedno. Trochu takovou malinkou reklamu, jak se říká, víte co? Tak. Bank. Bangerenge. Tak pojďte. Kdyby se třeba někdo chtěl se mnou někdy zahrát, tak klidně napište a já se tam milé rád zahraju. Čau. Ty já nám žádný čas play, to je docela na prd, abych řekl pravdu. A fakt. Tak pojď. Nice Ender Pearly. Mega natý. Musí, kámo. Ty jdeš taky, kámo, ty jdeš taky. Mám ještě regen, kámo, tak nemusíš mi utíkat, mám regen. Tak mám perlu. Byl trochu zbytečný. Kámo, prosím, umři. Ne, umři, kámo, umři, yes. On by mě asi zabil, kdybych to neudělal. Kámo, hej, ty furt žiješ, kámo, hej, umři třeba. Neskoušej na mě. Neskoušej. Čau. Tě vidím, kámo. Pojď! Yes. Fuf, ten měl tak mega dobrý věc, já se musím jít schovat. Měl třeba mega špatný meč. Fuf, Ender Pearly mě, hej, on to měl strašně moc, hej. Lol. Zib Black Ink je kde, kámo, hej. Co mě to zajímalo. Mě to moc zajímat nemusí, protože si jdu vybrat česky. Bang, Power 3, easy. Tahle už je vylutěná. Ne, není? WTF. Hej, tak proč? Hej, tak prosím, všichni to nás dělejte, kdo tady jste. Power 3, nice. Druhý. Tyjo, to jsou skilly, ty vole. Kámo, to jsou největší skilly. Kámo, mě tohle to neplatí. Čau, kámo, hej, jsi mrtvej nejvíc. Lol. Co Zandal, Borček. Všichni to prosím nazdívejte, prosím.
prosím, budu za to mega rád. Když tady bude 10 nebo, jo, když tady bude 10 lajků, tak normálně v pondělí nebo v úterý máte další stream, bude v pohodě. Jo, takže klidně bych to takhle udělal, jestli tady někdo je, vůbec jestli mě tady někdo sleduje, by za to byl fakt rád. Jsem se docela koukat na hodiny, protože budu muset jít na trénink, zkoušíš. Kámo, pojď, nejvíc tě jdu zabít. Ty no, když máš Protection 4, kámo, tak to nevím, no. Halo. Nejdeš po mně. Ty on šel fakt po mně. Mě fakt šel zbít, kámo, nejvíc. To říkám, malinká reklama, ne? To si vždycky víc. Hej, je dobrý, že to tady není jak třeba na Hypixel, teda na tom, na nějakých tam těch kických serverech, no jako ne kických serverech, ale no, jako tady tohle fakt, jako jak, to je prostě Skywars pro Neoriga, jako, ale to je fakt dobrý. To zkoušíš, nebo? Kámo, hej, to zkoušíš, neskoušej na mě vůbec nic. Hej, jestli mě můžete ptát na různé otázky, které vás zajímají. Nebo se klidně se mnou můžete jít zahrát. Hej, zezadu, kámo, hej, halo, zezadu? Nice, docela frér. Hej, on mě fakt chce, kámo, a on má úplně nějaký naspídovaný ten. Kámo, ne, hacker, ty vole, hej, hacker, hej, já nechci. Hej, ty vogo, ty hackera, hej, tak já nechci třeba hackera. Nejvíc nestáš třeba hackery. Nice, co tam dal boreček. You know. Hej, mě už to ani nejde nasdílet, lol. Nice. Wood, tak to je docela nice, tyra. Mě to prostě ani nejde sdílet, takže to je docela dobrý, no. Butterfly click. Hej, prostě někdo... Dobrý. Beru. Tak pojď. Hej, pojďte, prosím, pojďte to nasdílet, pojďte, uděláme tady největší hype třeba. Pojď, kámo, tě zbít. Hej, proč se furt ten Hypixel, proč se furt tady tohle seká, mě to docela zajímalo. Kámo, neskoušej. Pojď, kámo, pojď. Kámo, hej. Jo, ty nejsi hacker. Já jsem si, že jsi hacker, protože jsi měl takový divný moment, víš co? Já jsem si, že jsi hacker, ale ty asi nejsi hacker, jak teda vidím. Nice, kámo. Ty docela sandávačky mi dáváš, ty vole. Ubral jsi mi 3 srdíčka, já už jsem ti jich ubral ty 10 skoro.
Nice, kámo, co jsem dal. Hoříš, kámo, hoříš, kámo, hoříš, nechtěl bych, hoříš, tak jsi mrtvej, kámo, hej, easy docela borec, co jsem to zadal. Hej, kámo, nechci proti tobě jít. To bude zdržovat, on to bude zdržovat bez tak. To je jasný. Tyhle, hej, kámo, hej, klídek. Já to viděl, ty, kámo. No a já to věděl, že máš hacky, kámo, já to věděl. Ale jako jsou nějaký špatný, hej. Kámo, máš taky špatný hacky. Nevšimnul jsi? Ty vole, ne, mě to seklo, ty vole. Proč se mu to musí sekat? Ach jo. Ty nesnáším, fakt to nesnáším. Proč to chce jenom sekat? Jo, ty jdeš takhle po mně, jo. Jsi docela frér, kámo. Jsem se nehejbal, jdeš po mně. Tak nice, no. Kámo, to je jasný, že vyhraješ, když jsem se nehejbal, vole, ty jsi mi dal 5 hitů. Tak to můžu rovnou rage quitnout, kámo, nebo líbnout. Ne rage quitnout, já nejsem naranžovaný, ale ten typek je docela jako svině. Že do mě tak šel. No, debile. Jo, sorry, já jsem to chtěl jakože takhle líbnout, jo, ale jako... Se dá dělat. Nečeká se na něco podívám, no. Ty vole, to bolí mě hlava. Nice. Hej, já bych tady asi ukončil, protože to tady už protože to tady nikdo nesleduje, takže asi čau a čau. Mějte se.